Dobrý den, dámy a pánové, jako každý pátek, jako každý večer, vás vítáme u našeho pořadu Teleshopping. A jakože já jsem Ne, já nejsem Hotfox, tohle je náš Hotfox! Takže... Já to vidím takhle. Dneska vám předvedu úplně revoluční, ale úplně historický trik. Prostě, když budete chtít, můžete zmizet. Budete ve škole, prostě, kurňa, já mizím, prostě, já tady nebudu. Tak vezmete tu ruku. To do ní vůbec celou ruky, víš? Ještě, aha. Nic jo, ale prosím tě, tahle. Ty vole, kurva, kam zmizeli? Kde jste, kluci? Tak, dámy a pánové, Hotfox nám zmizel, což je to velká tragédie, ale budeme se s ním loučit v míru.